nepíš. Nepíšneš do prstů. Když tak žvi, ale moc ne, aby se holky nelekly, jo. No, na ně, svítilo dítě. Jo, svítilo. Jo. Dokonce možná i slza nevylezla. Lásku, neplakaj. No je to nepříjemný docela. Je, no. A možná to naledování nebylo nejlepší, jako možná mi to bolí víc. To ne. Já to necítím. To už si necháš takhle. Je to dobrý, no. No, je to pěkný. Někdo tam bude mít tu Danielu. No nic, já čekám, až se tím něco vyfotí, víš. No já to natáčím. Ale můžeš tam udělat i jako To nebude stíhat. můžeš tam udělat i snapshot. No to bych musel zastavit natáčení. To se mi moc nechce. Kačko, Ti tam překáží ty holky, vej, to nemůžeš natočit. Že... Sundej si to... Nechej. No, nevypadá to. to máš snad dlouhej. Jako byl do bubíku, ne? Ne, ale má ho dost dlouhý. Ale je dlouhý, no. Pak koupíš kratší, veď. Jeme, to fakt vidím teď. Ne. To je dlouhý jak... Ten kratší je lepší. Teď je z toho krev. Ne. Vidíš, jak mám krvavý ruce? Tak. Na to víš. Tak operace vzdáleně, tak já to můžu už asi vypnout. Tak jaké byly dojmy? Člověče, teď nevím, jestli mě to bolí, tlačí, nebo co to je za pocit. Mám zapudrovaný ruce. Můžeš se napávat. Tak jo. Bylo mi to teď stejně,